nebo k tomu Vacimu. A měli bychom se natáčet nějaký videa na YouTube a u mě by to bylo zase asi Dubsmash, protože jsem jakoby s dvojicí jsem ještě nenatáčel. Natáčel jsem vždycky jenom s jedním, a teď budu natáčet když tak s dvouma, takže to bude hustý. A teď tady poměrně nějaký pavouk. A když tak vám teď můžu poslat na Facebook server, na kterým teď hrajou na party a ten server nebudu číst, protože to, než bych přečet, tak no nic radši. Se vstají rozpůl jak hovado. Jo, a lidi, u Preclíka bychom chtěli taky něco natáčet, ale jsem hrozně předem, je to informačka až... No, každopádně tahle informačka, no ty vole, dobrý, no. Tahle informačka je hrozně předem, jinak prostě chtěli bychom něco natáčet u Preclíka, no, jak říkám. I u Vaciho, takže uvidíme. Jo, jsem docela velký, kámo. YOLO. Ala motherfucker, nara nara na. Enzo, Aladdin, motherfucker.